Takže dneska jsme ujeli asi 20 km na kole a náš cíl byla opuštěná restaurace. Hned tak jsme dorazili, tak jsme zjistili, že to leto asi bude trošku na delší dobu. Tak jsme se rozhodli, že půjdeme ještě do opuštěného úřadu a do opuštěných garáží, které byly o mnohem lepší. Potom, když jsme tam prozkoumali, tak jsme se rozhodli, že se vydáme zase do té restaurace. A potom se stalo něco hodně nemilého. To uvidíte sami. Jinak za mě tohle je nejlepší prozkoumávačka, takže se máte na co těšit. Tam je ten DX Racer. Taková ta plavčická sedačka. Tady půjdeme taky asi. Ale je problém, že vlastně teď jsou 3 hodiny odpoledne. A občas tady projede nějaký to kolo, že jo? Určitě se dovnitř nějak dostaneme nějakýma dveřma, protože nějaký jsou tady otevřený. Ale teď půjdeme asi do takových opuštěných garáží, které jsou tady jako hned. To je vlastně druhý objekt, tady to je prostě. Podle mých zdrojů tak tady vybuchl nějaká prostě bomba z druhý světový, která jako nebyla tak škodlivá, ale prostě byl to škodlivý plyn, takže někdy v 80. letech se to tady celý opustilo a prostě z krásný restaurace s terasou je teď zasraná bouda, která nikoho nezajímá prostě, takže docela smutný osud, ale tak to se dá dělat, no. Takže jdeme do těch garáží, potom půjdeme zase do té restaurace. To je ta socha z Akropolis. Pneumatika. Ty kráv. Jak mám, pojďte sem, vole. Hlavně se mi nezavíjej, to nebyla zabijí. Soko, pojď doma si, debila, vole. Ty píčo. To je možná z té restaurace ještě. To jsou nějakým mrazákem, možná. A tady hajzlo. To je to spíš čistý do nějaký. Ty vole. To je výraz. Kamu čumte, to je jenom monitor od Apple, vole. Nebo to nějaký fakeový z AliExpressu. Ty vole, ještě že jsi nedal ty nový boty, ty vole. To je nějaký fake čínský, jo. To je nějaký padělek, se sladím normálně. Ale co to je za fyzičky? Webka.info. Ty vole, popelnice. Kurva. Tady taky asi nic. To už je vyrávávaný všechno, od těch cigošů. Tady zase ta čersa. A tady popelky. Hovno. Prostě popelky. Tady to lidi jde vlastně na to, že tady to byl vlastně městský úřad. Nebo nějaký vesnický, nevím. Teď vlastně jsme na okraji jednoho města. No. No on zkrachoval, takhle to dopadlo. Hej, kam to je otevřeno? Je to na své kolečkový brusle, vole, čme to? No. Ty krávo. A tady písem v podpaří. Teď někdo dělá takovýhle sochy. Tam to potom je to od nějakého antického sochaře. Hej, už jdem. Takže teď se jdeme podívat dovnitř, lidi. Bude to pecka. Tam stříkačka do píči. Stříkačka. Hej, tak se toto stalo. Jdem to. Co? Už se mi to vysilo.
Tady jsou další opuštěné domky. Úplně prázdný. Ale dovnitř nedostaneme, protože nehodláme nic ničit nebo tak. Lidi, jestli něco jdete někdy zprozkoumat, tak berete na vědomí, že nic neníčit, nic nekrást a nic prostě nic dalšího. Prostě jenom přijďte, nafoťte si a odejděte. Protože jako zničit třeba nějaký dveře nebo tak, nějaký sklo, tak to by bylo fakt nehezký. To je taky opuštěný, ty vole. Tam má babička. Právě se snažíme dostat dolů a dostali jsme informaci. To je ta informace. Nevím, jestli tady někdo žertoval, nebo jestli to je jako fakt legit. Ale možná tady spíš někdo jako sedl z nás velký párky, protože jako jinak to bude v prdeli, protože my se chystáme použít některý z těch dveří. Samozřejmě bez páčidla, jak jsem říkal, žádný ničení. A pokusíme se tam teda dostat, protože tohleto, to je libový, vám říkám. Takže jsme se projebali přes barikádu. Jej, tady chybí schůdek, ty vole. Hej, radši jdi přede mě, vole, já nechci sletět. Hovno. No má je ptačí hnízdo. Antisiflerská rukavica. Ty vole. Tamhle je ta restaurace s terasou, která je fakt jako mega nice. Tamhle to je nádherný výhled tohleto. To si musím cvaknout. Lidi, tady bych si jenom nedělil, kdyby tam žil nějaký bezdomovec. Já ti budu držet hubu, abych to nezakřikl. Takže lidi. Tady je to zamknutý, ale chybí jenom kousíček, ty vole. Jsem tady prostě tady nemá klik, ale tady prostě je to zamknutý. Tak asi si říkáte, co se teď kurva stalo. No, to, že tam byly ty dveře a ty byly vlastně uzamknutý, tak jsem se rozhodl, že tam trošku ohnu jeden malý řebík, protože to bylo vlastně nic, co nám překáželo dostupu do toho baráku. No a co se stalo, to jste sami viděli, když jsme zdrhali, tak tam byla nějaká rodinka s kolama a čuměli na nás jako na čuráky a potom asi také odešli, protože to byl fakt hlasitý alarm, ty vole, to fakt bylo hlasitý jako vado. Takže doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, tak dejte like. A už mám připravených, nebo spíš natočených pár dalších proskoumavaček, takže se máte na co těšit. Tak čus.